Nějaká kometa, ne? Já miluju dokumenty o vesmíru a byla by to hrozná chyba vesmíru, kdyby jsme tady my zrovna byli sami. Ve vesmíru rozhodně nejsme sami. Je tady Franta. Franta mimozemšťan taky. Takovejhle žánr, českou komedii s nějakýma sci-fi prvkama, točím poprvé a musím říct, že si to moc užívám. Ten nápad nosím v hlavě už hrozně dlouho a pohrával jsem si s tím, že vlastně ty sci-fi filmy jsou vždycky strašně vážný a lidi s tím hrozně nadělají a přitom to může být i legrace, může to být zábava. Věřím tomu, že zrovna v Čechách, kdyby se byl mimozemšťan, tak by to byla docela velká legrace. On to může být třeba i já, ten mimozemšťan, že jo? Třeba opravdu nad Brnem tenkrát tam to UFO bylo, že jo? A to, co bylo technicky nejvíc náročné, bylo samozřejmě pracovat s blue screeny a s green screeny a se světlem, se stínama, aby vlastně ty věci fungovaly tak, jak mají a zároveň byly trošku vtipné. Rebeka Šmídová, CIA, Brno. Pro mě bylo sci-fi představit si komedii okořeněnou žánrem sci-fi. Je to konečně něco jiného, než co hrajou třeba v divadlech. Speciální proti... Protimimozemská jednotka. Další debil. Já jsem si vždycky strašně přála hrát ve Vetřelcovi tu hlavní postavu, takže já mám k tomu blízko. Kdo to tady vede? My vlastně nehrajeme tu sci-fi rovinu celého toho příběhu. Jo, já. Ta tam je přítomná, ale my hrajeme normální lidi, kteří se setkají s nějakou mimořádnou věcí. Je úplně jedno, co tady teď uděláme, jestli tady ten rozhovor nebo natočíme tenhle film, protože zhruba za 4,5 miliardy let tomu slunci dojde palivo a všecko sežehne. To krásné, že to teď můžeme dělat, ale je to úplně jedno. Myslím si, že byste měli přijít do kina, protože to bude opravdu sranda. Víte co, je to jako sci-fi sranda, jasně, ale spousta lidem to může vrtat trošku víc, jo, v té hlavě, jak to teda vlastně je. Přijďte,